tady Karel je úplně, ale úplně levej na tady ty věci. Tak to zbavím. Karel si vzal pitbull. Vzal jsem si na to pitbull. Na tu naši čupu. A na sebe trošku bylo. Já to kámo. To už děcka. Jak jsme mohli vidět, oba dva proto si nevyšli. A tak jsme se rozhodli tohle pitbullte. Přestaneš opakovat ty otázky, tak jak jsi velký, tyhle, tak po tobě skočím. Normálně. Ty sám bohu. Nejklasičnější, le. Co to děláš? Já. Jste rychlejší. No, ty to děláte jak užrali milionáři, le, tady. Tak mléčná lednice, co ho taky na ní napsáno zhodnila? No, jo. Žpí si dobrý. No, čau Fary. Hele, jak seš na tom s vařením? A ty český ručičky. Akonde jsou obě levý. Tak máš Fary, kamera je připravena. Co jsem to zase? Zapej, jo, zapej. 3, 2, 1. Dobrý den. Pokud se zajímáte o vaření, sledujete pořady o vaření, nebo možná koukáte i na YouTube na vaření, tak toto video bude něco pro vás. Protože my jsme se tady s Farym společně připravili video s názvem Svíčková. Jo, takže jdeme na to. Někdo dělá k svíčkovi knedlíky. Hoši! Za toho zpratka nenávidím! Vydražte ho! Dobře, v klidu. Dobře, já ho nechám bejt. Ale něco podělá. A jde pryč. Dobře, dobře. Jasný? OK. Ahojši, ahoj, Joši, co děláte, co děláte? Natáčíme video o vaření. Můj s váma? No tak jo, ale bych s Farym připravil pohled. Dobře, dobře. Spravdka nedává, vidím. Děl prchata. A těžký život youtubera, to je strašný tohleto. Tak, teďkon už konečně půjdeme k přípravě toho receptu. Aby to bylo trošku jiný, tak budeme vařit venku a ne v kuchyni. Připravili jsme si na to jeden hliněný hrnec, který jsem už točil, jak jsem ho vyráběl, na to se určitě koukněte.
Fary připravuje kamení, na kterém postavíme ten hrnec a pod tím rozděláme oheň. A pak si řekneme další ingredience, které budou spojený s tou svíčkovou. Jsem zvědavý, jestli se nám to opravdu podaří rozdělat. Jdu na to. Takže, já nevím, jestli vidíte, Fary, zvedni kameru. To trošičku ji přiklop. Takže, pokud máte už ohniště rozdělané, ano. Tak můžeme přistoupit k tomu receptu. Všechny vlastně ty přísady jsou úplně jednoduchý, protože ano. Je jenom jedna v podstatě. No, prostě. Na svíčkovou potřebujete jen jednu věc, a tu máme tamhle v krabici. Já pro to chvilku. Proto a já si přenesu kameru. Na tu hlavní přísadu. No tak víte jo, tak sundej tu tašku někam, ať není mokrá. A hlavní přísada je v krabici, jak to tam vysím do toho ohniště. Ach jo. No a když pokračujeme dál v receptu. Je tak blbej, ale furt jenom. Já se za chvilku zabiju. No, já tam nasypat. Větra, že tam nasypat! No, jasně. Jo, nasypej to tam, protože hlavní přísadou do svíčkový jsou přece svíčky. No, a když už konečně máte tu svíčkovou hotovou... Co je? Bomba! Já bomba? Ty vole, granát! Granát! Můžete mi říct, který z vás dvou šulinů tam hodil ten granát do toho v ohně? Fary!